Ahoj lidi, já jsem Shotgun a vítám vás u nového videa, které byste na tomhle kanále pravděpodobně vůbec nečekali. Máme tady téma Tfue, který se soudí s Face Clanem za nepřizpůsobivý nebo za prostě špatný kontrakt, který má s Facem uzavřený. Jdeme si říct, o co se vlastně jedná a jak velký je to vlastně problém. A řekneme si pohledy obou dvou stran, protože já jsem tenhle ten problém docela sledoval. Informace mám z zahraničí, z zahraničních webů a od youtubera Kimstara, takže si myslím, že informace k tomu nějaké máme. A myslím si, že můžeme jít rovnou na to. Takže, máme tady streamera Tfue, určitě to všichni znáte, teda vy všichni, co hrajete Fortnite, a nebo vy všichni, co se koukáte na Twitch, tak tohohle streamera znáte. Je to vlastně největší Fortnite streamer. A tento streamer uzavřel kontrakt neboli smlouvu s klanem FaZe, s profesionálním herním týmem FaZe v roce 2018. Od roku 2018 ta jeho popularita docela dost vzrostla a dneska je tam, kde vlastně vůbec je. Celou tu dobu vlastně teda vystupuje pod FaZe klanem, že ano, a propaguje ho a hraje vlastně za něj. No a teď se s Face Clanem chce soudit za to, že je zde strašná podmínka toho, že dostává jenom 20% ze svých všech příjmů, jakože z Twitch donatů, z Twitch subů, z toho, co vyhraje a tak podobně, že 80% si údajně bere Face Clan. Takže si představte, že byste dostávali měsíčně prostě 100 000 a z toho byste dostávali jenom 20 a 80 000 by šlo té organizaci, pro kterou hrajete. To by se vám asi taky nelíbilo. Navíc, pokud je tady ten kontrakt pravdivý, nebo pokud je tady tohleto pravdivé, že poruší kalifornský zákon tím, že omezují jeho business možnosti, protože mu berou 80% jeho business výdělků. Takže to je asi tak všechno z té Tfueovy strany. Hodlá se soudit s Face Clanem, protože je zde takovýto kontrakt a rozhodně to není dobrý, že ano? Takže se s nima chce soudit. A pak tady máme ještě teda člověka, který vlastní Face Clan. Tento člověk udělal rozhovor s Kimstarem na jeho kanále, pokud rozumíte anglicky, tak se na tento rozhovor můžete podívat, je to docela zajímavý a taky trošičku divný. Ten člověk, který vlastní Face Clan, tam říká, že vlastně s Tfueem byl od jeho prvních 100 diváků na Twitchi, že ho k Fortniteu vlastně přivedl on a že jenom díky němu je tam, kde je, a že rozhodně si nikdy od něj tolik peněz Face Clan nevzal, že si od něj vzali jenom 60 tisíc dolarů, což vlastně rozhodně není 80% jeho výdělku, 80% jeho výdělku, to je v milionech pomalu. Takže to je vlastně to, co tento člověk řekl. Celou dobu se tam v tom rozhovoru v podstatě vymlouval na to, že Tfue zná pořád a že nechápu, proč tohle to dělá, že se takhle vymýšlí. Pak tady máme ještě jedno odhalení. V tomto rozhovoru majitel Face Clanu řekl, že si o tomhle tématu nic nezjišťoval a vlastně to přišlo boom, jak blesk z čistého nebe, jak se říká. A hnedka teda šel k tomu Kimstarovi si o tom teda popovídat, i když si o tom teda nic nezjišťoval, až o tom vůbec nevěděl. Nicméně upozornění o tomhle soudním sporu k němu přišlo už rok dozadu. Takže už rok věděl, že vlastně se o tomhle budou soudit. Možná se odhalili za tu dobu, co já tady vykládám, nějaké další okolnosti. Nicméně já říkám, tohle je čerstvá novinka, jo, takže vím zatím tyhle informace, které jsem vám podal. Jak se to bude dál vyvíjet, to vás když tak budu informovat, pokud by o to byl zájem. Každopádně, dámy a pánové, tohle je asi všechno. Zhrneme si to. Tfue soudí Face Clan za to, že porušují zákon s kontraktem, který s ním uzavřeli v roce 2018, a tak se s nima teda chce soudit, protože mu údajně berou 80% jeho výdělku. Nicméně Face Clan říká, že to rozhodně není pravda. A ještě vidíme, že Face Clan v nějakých věcech kecá, protože evidentně nějaké věci tají. A jak jistě víme, internetové dokumenty, které jsou přístupné všem, tak ty se jen tak nedají obalamutit. Každopádně, dámy a pánové, tohle je teda všechno pro dnešní topic, pro dnešní téma. Pokusím se v blízké době udělat nějaké další video. Každopádně, já vám děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, určitě můžete hodit like, po případě odběr, pokud ještě nemáte. Pokud máte ještě nějaké informace k tomuhle tématu, tak je určitě napište do komentářů. Každopádně tohle je všechno. Děkuji vám za sledování, mějte se hezky a vím, ahoj!